Strana 13, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. Co pak budeme počítat? No samozřejmě písemné násobení. Máme příklad pěkně ve sloupečcích jednotky, desítky, takže počítáme ze spoda nahoru a začínáme od jednotek. 4 x 5 rovná se 20. 0 zapíší pod jednotky, dvojku přičtu později. 4 x 4 rovná se 16 plus 2 rovná se 18. A teď pozor, osmičku zapíši pod desítky, jedničku pod stovky. Výsledek příkladu 180. Další příklad. 6x9 rovná se 54. Jo. Čtyřku zapíši pod jednotky, pětku přičtu později. 6x2 rovná se 12 plus 5, 17 sedmičku pod desítky, jedničku pod stovky. 174 je výsledek tohoto příkladu. 5 x 8 rovná se? Ano, 40. Jak zapíšu to 0? Tu 0 pod jednotky. Co udělám s tou čtyřkou? Přičtu později. 5 x 7 rovná se 35. Aha, plus 4 rovná se 39 devítku, pod desítky trojku. Podstovky, výsledek příkladů 390. Takže toto byly tři příklady vypočtené ode mě a teďka si přerušte video, tuška, papír, počítejte vy. Teď. No, máme spočítáno, takže se podíváme na řešení. Tak, tak. Ano, to máme dobře a teď ty vaše příklady.

takže zase přerušte video, počítejte a já vám za chvíli znovu ukážu výsledky řešení. Tak se do toho dejte. Tak máme spočítáno, ukazuji řešení. Tak tyto příklady vyšly takto. Uhum, máme zkontrolováno a tyto příklady. Vyšly takto, tenhle ten byl jednoduchý, to, jste nemuseli, to se nemuselo ani počítat písemně. Mhm. Tak, žádná chyba, tak si myslím, že byste to mohli nechat, ale pokud si ještě nejste jistí, tak jsou tady další příklady. Takže znovu, tuška, papír, přerušit video a počítat teď. No a pokud si opět zapínáte video na kontrolu, tak to zkontrolujeme. Tyto příklady a tyhle příklady. Tak jak jste na tom? Je to potřeba pořádně propočítat, abyste si zvykli, jak se to zap, zapisuje. A jak se to počítá. Pokud neumíte násobilku, no tak přerušte a doučte se násobilku. Tak a ještě poslední šestice příkladů, takže znova tuška, papír, počítejte, přerušujte video a za chvíli ukážu řešení. No, vypočítáno? Tak, Tyto příklady vyšly takto. A tyto příklady vyšly takto. A teď si myslím, že už byste chyby dělat neměli, že už ovládáte písemné násobení.